Zdravím opět u Farminku na mapce Oldstream. Oldstream Farm. No, už jsem si tady něco málo vykouzlil k obrazu svému. Tady jsem si postavil tohle. Vifingu Dece Kravína. Pán truhlář a vajíčka, slepice. Voda se sem nějaká natáhla, co potřebovala vodu, tak stačilo si sem natáhat. Mám tady nachystanou misi. Tady mám sice políčko, ale to si udělám. Tady mám takový mini pití, ale... Čtyřka tady. Ovec. Tam se asi dostal přes farmu. Takže já už jedu blbě zase. Kam já jedu? Kde já jsem? No. Řití zase, no. Na 5 koruně zabloudí, vole, no. To. To se jen tak nevidí. Tady poraj tu jen toto, protože zas čumím. Ty vole, to ne, ne, ne. No je, tak on to tady poraj tu, i tak. Nevím, co to tady má, ale... No by stačilo si zapnout mapu, že jo? Sláma je co? Povolená nebo zakázaná? Zakázat? Jo, to víš, že jo, z toho klidně vypadní. No a samozřejmě, že já zase jouza, jsem si to tady nenastavil. Já si tady udělám bobek.
No, že teda mám jednoho nachystanýho na odvoz slámy a druhýho má do plůvu a do kultivátoru. Ale tam si ten pluh ještě musím upravit. Chystám se na tom 20-metrovým pluhu udělat z něj 8 a 12 metr. Mě teprve až teď docvaklo, že tam to bobánka, co jsem tam udělal, že jsem ho mohl sežrat, no. To dokousat. Mohl bys to dokousat? No, když to jde. Ani zrno nazdár. Srnka brnka, tak nebude večeře.
No, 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 ništa, ok, praši. No, tady mám nachystanýho napředek pluh, na zadek kultivátor, ale ještě si je musím upravit. No, tady těch 20 metrů, tady na tyhle políčka je moc. Takže by mi to vadilo, ale špatně se tady s tím manévruje. Já mám dneska den, dneska se mě skutečně daří. To mě zase tady cosi jebká myš. Já jsem zapomněl na ty koupit, no tak uslá mi to nevadí. Aditiva. Beru se zrcátka má, okay. On si na dílně vyfasuje nový. A jeho baba tam dělá skladnici.
Ja, ti nějak pomalu zatáčíš. No jo? Brďo, má to ne, to nemá 14, kolik máš? Pochlup se. 8,5. To už pod zadkem neseberu. Ale seberu. Já do něj drcnu. Kamže ty to chceš? Já jsem si nevylepšil pole. Já to tady má, on to tady má celý za to. Zaplevelený. Zemědělský veletrh. Kde seš veletrhu? Tady je ten trh. Velký trh. A tohle jako co tady to? No on si tu štětku neodpustí. Koukej to tam vyzobat, ty neřáde.
Co je to tady za žida? By mohl být štědrej, ne? Štědrá! Zoe, no. Je vysmátá. Taky maza dopředu. No a hned se bucne nějaká sláma. Od slepice do kravína pod Kijávy. Bude se těžce vyrábět. A dneska se mi ještě stáhly aktualizace na grafiku, na GeForce. A samozřejmě, co se stalo? Hra se načetla do 20% a vyskočil mi tam error s takovým šíleným kódem. Tak jsem si zadal do stříčka Google ten kód, ty chyby. No a to byl takový manévr, že to stejně nefungovalo. Musel jsem jakože tam nastavit u hry, abych to spouštěl jako správce, aby to mělo větší oprávnění nebo co. No a nakonec, abych vůbec tu hru spustil, tak jsem šel na obnovení systému o jeden den zpátky. A samozřejmě, že XPčka a desítky ještě, to se dalo v obnovení systému a za 10 minut to bylo vyřešený. No a tady jsem čekal asi 40 minut. Já už jsem myslel, že to ani nenaběhne. To už jsem duchu plánoval, kde seženu flešku s vidlema, abych si nainstaloval nový a začal tak zhánět všechno, co jsem měl. Tak prakticky o nic bych nepřišel, že? Protože to mám všechno vyzálohované na externím disku, který mám non-stop píchnutý do kompu. Bys už zastavit, díky. Dneska je takový ten univerzální den blbec, že jo? Natahoval jsem se do skřínky pro cukr. No a vzal jsem s sebou ventilátor, že jo, no takže mám po ventilátoru. Vrtule se rozlítla po kvartíru. To byl rambajs, jak to tady lítalo. Budu muset ještě kouknout
na hentu tu onelištu, aby to bralo ještě později. No, houslovej klíč si tady udělej ty, já mám ho. Já chápu, že se žetnička ještě jí nakreslíš obráceně, vole, no. Tatare. A jak je to smysl? 80%. Hned ještě, když už jsem v kombajnu, než odvezu ten ovec, tak žvejknu to malé políčko s pšenicou, co mám za humnama. Dá se tam se skákat, tudy má, někudy má. Jo, oba dva stromky seber. Jo, to ještě si do něj drcni, tak. Máš to málo rozbitý, no ještě do sloupu, ten si nevzal. Těch předmětů, co překáží, nějak moc. Jdeš do pryč.
Mistra Sveta manevrovanje. Jako pred... Ještě zítra budu rozmotávat ruce, ale... Hned je krmení pro slépky, no. Předu by to chtělo, děkuju. Ještě dneska. Tak jo, no, tak to tam nech. Jo, teď si to porajtuj. Zajedu prvně s tím ovec. Ano, to tady dlouho nebylo. Tak, a ich bin tady. Přes les to prý nepůjde.
Hele, tady jsem někde. Aha. Ups. No a nebudu si to komplikovat. Já jsem si říkal, že bych to vzal tady, že by to byla zkratka, ale... Mik, mik. Ovec, chceš to tady? Jo, jo, jo. A jde, no. Ještě mi 8000 dala. Osm tisíce, no. To je teda... Ale jsou tady skvělý takovýhle ty za nula. Tady třeba pole 112. Tady je spousta misí za nula, ale číslo takového pole jsem nenašel. Jestli se to zjeví. Jo, někdy. Tady je 112. No ale za nula peněz se asi zbláznil. Jako... Ne, že bych to, ale určitě nejsem z charity. Když jsem tady, kde jsem? Tady. Když pojedu tady, a tady, a tady, no a budu zase v řiči. Han, han, han. No, vidíš to, vidím auto a už jsem v lese.
Ty, já jsem to pozbíral a nesebral jsem si tu slámu. Ty vole, já jsem Jouza. Jo, a tam teďka tady budu stát jako Pipin a sláma. Ježko, vozraky, ty seš debil. No jo, no, tak nic, no. Dneska je fakt úžasný den, dneska se fakt daří. A nechci do obchodu. Dneska už čekám, až na mě hajzl spadne, no. A co, starosto? Rostou? Mám s tebou ty kombajne. Co to tady dá projet, ale dívej se na to. Ano, drc. No tak ne, no, tak. Tak ne, no, tak. Bába to tady vole 14 dní rovnala těch pár klacků a ty to tady rozdrbeš, no. Ty seš taky expert. Odpoj to! To je, odpojíš tu lištu dneska nebo až zítra? No, hurá! Aby z toho jeden zešedivěl, než to tam dá, že jo?
так месяца, пусть всем то расти. No a ty si můžeš jít akorát tak za závodí teďka, no. Ach jo. I takové věci se dějou mezi nebem a zemí. Ty slépky nechcou slámu? Slépko, ty nechceš slámu? Nechce. Počkej, ty bys mohla jít tak jakože na distribuci. Tak do Kravína, no. Tady slámu chce, určitě. Mohl bys to vyložit a zůstat v tom traktoru sedět. Děkuju. Zapoj to a vylož to. Ty vole, dneska je fakt ten na polip mi prdel. Ach jo. Dneska mám kritický den, zřejmě někde vadná elektronka PCL. No, tak ještě, že mám slámu na svým, no, aspoň trošku, no. Tak jo, no. Sbírat ještě letos. Děkuju. No, tak. Šikovnej, no. On to dá nakonec, no, to prostě. Tebe slámu nedám, ty nepotřebuješ. Jo, přesně, tady, ano, tady jsem takhle přesně chtěl. Ano, to prostě. Ty, kam já jsem chtěl dát ještě slámu? No. Ty věže.
No vedá, hoďka, hoďka v trapu. Tak. Takže tady buchnu do kravína. A vidíš to. No, toho tady zatím nechám. Protože tady ještě se bude vylepšovat ten pluh. No, takže já jsem si dovojitil krásně misi. Sklizeň, co chci sklízet? Pšenici na poli 32. Pole 32. Hele, to je u nás. Jo, to víš, že jo. To je tady za humnama. No, tak a mám další slámu. No nic, ale to bude někdy příště. Takže já se loučím a zatím čus, bus, autobus.